Dobrý den, vítáme vás při sledování našich výukových videí. Dnes si ukážeme uložení jícnu, průdušnice a hltanu a vysvětlíme si jejich anatomii a funkci, což je důležité pro bezpečné napájení telat pomocí jícnové sondy. Zde vzadu je obrys telete, takže můžete vidět, kde a jak jsou jednotlivé orgány umístěny. Zde máme jazyk. Tohle je oblast hrdla. Tato měkká, pružná, zúžená trubice je jícen, který vede dolů do žaludků. Těsně pod ním je průdušnice, polotuhá, bledě zbarvená trubice, která se nachází velmi hluboko v krku. Vstup do dýchacích cest je zde. Je to jediný vstup a jediný způsob, jak se může mléko nebo jiná tekutina podávaná sondou dostat do plic. Naštěstí pro nás tento systém dokonale funguje, takže u zvířete, které je při vědomí, projdou tuhé předměty mnohem snadněji do jícnu než do dýchacích cest, takže stačí využít přirozeného reflexu telete, abychom se vyhnuli zavedení sondy do průdušnice. Jak vidíte, dýchací cesty jsou pod jícnem, takže nejjednodušší způsob, jak se jim úplně vyhnout, je nesnažit se tlačit nos telete nahoru a sondu dolů. Všimněte si, že i když míříte sondou takto směrem dolů, dýchací cesty se automaticky uzavírají a zabraňují vniknutí hadice a vzhledem k velikosti a tvaru jejího hrotu by byla zapotřebí velká síla, aby se přesto vtlačila do dýchacích cest tímto otvorem. Chcete-li se tedy vyhnout jakékoliv možnosti vniknutí sondy do dýchacích cest, nikdy nezavádějte hadici směrem dolů a nikdy ji nepřetlačujte přes žádný odpor. Zásadně nikdy nepoužívejte hrubou sílu. Se sondou zacházejte velmi jemně. Že je hadice flexibilní také znamená, že se snadno ohýbá a tím proniká do jícnu cestou nejmenšího odporu. Tele ji poliká přirozeně jako potravu. To je tedy náš první bod. Jemné zacházení a jemné ruce zajistí, že se sonda nedostane do dýchacích cest. Další důležitou zásadou je vždy zajistit, aby sonda prošla dostatečně daleko. Musí dosáhnout do bezpečné vzdálenosti za vstupem do dýchacích cest a zůstat tam po celou dobu, kdy její obsah protéká, aby se nemohlo stát, že se tekutina dostane do dýchacích cest a do plic. Indikátory velikosti na našich sondách vám pomůžou rozeznat, že jste již najisto minuli tento nebezpečný úsek. Když se sonda dostane o něco dále, nic se neděje, protože je ohebná. Vždy je mnohem lepší zavést ji dál, než nedostatečně daleko. Za třetí, jak zkontrolovat pozici sondy? Mnoho chovatelů chce mít pro svůj dobrý pocit možnost zkontrolovat, že sondu zavedli opravdu správně. Protože jícen je měkká trubice, kdežto průdušnice je tuhá, můžeme buď vidět nebo cítit, jak se hrot sondy v jícnu pohybuje. Nejlepším místem, kam se podívat, je tato drážka v krku, kde se nachází krční žíla. Obvykle je snadněji vidět na levé straně. Je to proto, že jícen je normálně umístěn mírně nalevo. To si snadno uvědomíme, stačí myslet na to, že jícen ústí do bachoru, který, jak víme, je na levé straně. Další zásada ohledně bezpečnosti. I když to může vypadat, že hadice je docela dobře zavedena do jícnu, těsně k němu přiléhá a tím brání zpětnému toku, stále je zde prostor, kterým by tekutina mohla kolem sondy protéct zpět. Proto je nezbytné držet hlavu a krk telete nad úrovní žaludku, aby tekutina nemohla vlivem gravitace stékat zpět a pak se dostat do dýchacích cest. Nikdy nedovolte sehnutí hlavy nebo krku. Pokud jste menší postavy, je možná lepší stát vedle telete. Pokud byste stáli rozkročení nad ním, tlačilo by hlavu dolů. Totéž platí pro přeplnění. Pokud přeplníte žaludek, tekutina se bude vracet do jícnu. Pokud si nejste jistí, poraďte se o velikosti dávky se svým veterinářem. Chovatelé se také často ptají, z které strany sondu zavádět.
Jak už jsem zmínila, pokud budete pracovat jemně, sonda si sama přirozeně najde správnou cestu. Ale abych odpověděla na otázku, pokud bych chtěla upřednostnit některou stranu tlamy telete pro zavádění sondy, byla by to levá strana telete. Vstup do dýchacích cest je uprostřed a jícen se nachází mírně vlevo, takže levou stranu můžeme pro zavádění sondy považovat za výhodnější. Neměli byste však záměrně směrovat sondu do úhlu směrem dolů, protože by pak tlačila na vstup do dýchacích cest a to je špatně. Jak vidíte zde, v otevřené části hrdla, vstup do dýchacích cest je spíše vertikální než horizontální. To je další důvod, proč je mnohem snazší trefit se sondou do jícnu než do dýchacích cest. Na závěr můžete vidět, jak jemná je tato přidružená tkáň. Jícen je velmi tenký a struktury kolem krku jsou křehké s omezeným přísunem krve a špatnou schopností hojení. Proto je tak důležité být opatrný a používat vhodné vybavení, zejména takto pružné sondy. Ty se pohybují spolu s teletem a tím zabraňují bolestivosti nebo poranění, které může zhoršovat regeneraci tkáně a znepříjemňovat sání vašich telat. Shrňme si hlavní zásady. Vždy manipulujte jemně jak s teletem, tak se sondou. Tím si zaručíte bezpečné zavedení na správné místo a zabráníte vniknutí sondy do dýchacích cest. Nikdy netlačte sondu směrem dolů silou. Pro váš dobrý pocit se naučte zkontrolovat správnou pozici sondy. Sondu zaveďte dostatečně daleko a zajistěte, aby tam zůstala po celou dobu krmení. Zajistěte, aby hlava a krk telete nikdy neklesly pod úroveň žaludku.